Hezký večer. Dnes budu odpovídat na takovou partnerskou otázku. Můj partner je otevřený, vnímavý, zároveň divoký a podobně. Na vědomé úrovni mi ale u něj chybí tah na branku. Například o něčem dlouho mluví, ale nic se neděje. Má to pak vliv na to, že ani při milování nic moc necítím? Tak co bych k tomu řekla? Jo, pochopitelně to, jak se muž projevuje v každodenním životě, se odráží i v tom, jak prožíváme milování. Já bych řekla, že to může a nemusí souviset, respektive může to být i souvislost několika souběžných věcí. Když se budu dívat na to, jak se chová partner a jak já prožívám při milování, když to vezmu z toho jako vzorového pohledu, tak muž je silný, je ve svém středu, je ve své síle, co řekne, to udělá. A my jako ženy potom máme pocit, wow, to je úžasný, já mu můžu důvěřovat, já se o něj můžu opřít, já se můžu otevřít. A to znamená i sexuálně otevřít. Jo, ta duševní důvěra se potom přenáší i do tělesné úrovně. A na druhou stranu, když muž něco řekne a udělá něco jiného, například, tak ve mně to budí pocit nedůvěry, pocit určité ostražitosti, nebo i třeba akčnosti, pokud on něco slíbí a neudělá, tak hodně žen to vyhodnotí tak, aha, takže to musím udělat já, tak se trošku jako zatne a jde do toho a udělá to. A v podstatě potom jako ženy můžeme někdy přebírat tu maskulinní polaritu, kdy jdeme do určité tvrdosti a akčnosti, která nám zase může ubírat v té intimní stránce. A v tomhle smyslu to s milováním může souviset, protože pokud tvůj partner řekne, tohle udělám, jo, super, a ty už máš tu zkušenost, jo, zase to budu muset udělat sama, zase se nic nestane, tak jednak tě to možná vědomě nebo podvědomě bere do té akční role, která je někdy provázena i určitým sevřením. A to sevření pak vede i k necitlivosti ve světě intimity. To znamená, že i při milování se pak nedokážeme tak otevřít, nedokážeme svoje tělo tak změkčit a odevzdat, jak bychom si přáli, anebo tak, aby nám to opravdu přineslo vyživující, hluboký prožitek. Protože ta intimita je postavená na polaritách. A čím je muž vědomější, pevnější a pozornější, tím se žena může víc uvolnit, rozpustit. A to jsou ty základní principy, které ve vztazích toužíme žít. Jo? V čem je nám bytostně dobře. Když bychom to obrátili a řekli jsme, žena je pevná, stabilní, důvěryhodná a muž je otevřený a měkký a může se rozpustit. To není sexy, jo? Ale naopak to sexy je. A tím chci říct, že pokud jako žena zažíváš, že na tvého partnera není spoleh, že to, co říká, neplatí, tak ano, ono tě to může opravdu podněcovat k tomu, že teda tak jo, tak já to zaštítím, já to podržím, já to zařídím. A vlastně jdeme do té yangové maskulinní části v nás, která pak způsobuje necitlivost našeho těla i v oblasti intimity. Jo, je to v podstatě trochu ten archetyp toho bojovníka, kde je žádoucí, aby bojovník nebyl nějak přecitlivělý, jo? A i to tělo bývá znecitlivěné. A jestli za to může partner nebo nemůže, to je další otázka, protože my můžeme tu situaci ovlivňovat. Jo? Jednak mohli bychom pracovat na muži, poslat ho na mužskou skupinu, a inspirovat ho, aby se zpevnil, aby našel svoji vnitřní sílu, aby začal být takový, jak bych to řekla, vyrýsovanější nebo jasnější, což ženy milujou, tuhle kvalitu u mužů. A zrovna tak bychom mohli se zaměřit na tu ženskou stránku, na tu ženu a podívat se na to oka. A tak když on je takový a makový, nemá ten tah na branku, jak bych si přála, je ale něco, co já můžu udělat jako žena, abych se cítila lépe. A tak namísto toho, abych se zaměřila na to, že hele, ty se koukej posilnit, ty se koukej zpevnit, což já bych té ženě řekla, jo, máš pravdu, ale možná tohle mu říkáš už 5 let a nemá to efekt, jo.
Tak co ti zbývá dalšího, že se díváš, OK, tak co můžu udělat já, abych se uvolnila, aby mi bylo dobře, abych pustila třeba určitou část zodpovědnosti, navzdory tomu, že on to či ono nedělá. A tady už máme to pole působnosti, když se díváme sami na sebe. A hodně žen už zjistilo, že ve chvíli, kdy my v sobě povolíme, kdy se v sobě uvolníme, kdy prostě některé věci pustíme a řekneme si, no tak co, no tak nebude a svět se točí dál. A tak mnoho žen už zjistilo, že ve chvíli, kdy to opravdu pustili, tak za nějakou dobu třeba ten muž aspoň v některých věcech najednou naskočil a začal se o ně starat. Jo? Někdy ten muž nedělá to, co bychom si přáli, prostě protože to místo určité zodpovědnosti a aktivity jsme zabrali už my, i když jsme z toho naštvané a frustrované. Čímž nechci říct, že jako žena, když něco pustíš, takže tvůj partner tam okamžitě naskočí a začne věci zabezpečovat tak, jak by si přála. Typicky tam bývá nějaké mezidobí, než to jako doplyne na druhou stranu tahle změna. A pak bývají věci, které z tvého pohledu jako ženy důležité jsou a z jeho pohledu vlastně důležité nejsou. A tak je nechává být. Jo? Tohle říkám ženám. Jo? Teďka vlastně mluvím na ženy, protože vím, že mě poslouchá řada žen, která prožívá ve vztahu něco podobného. A jako žena toužíš po úlevě, potoužíš určitý věci odevzdat, nenést za to tu zodpovědnost, předat to tomu muži a ono se to neděje. A tak moje doporučení je, prostě se podívej na to, co je nezbytně nutné a ten zbytek pouštěj. Jo? Podívej se na to, OK, co můžu já ze svého seznamu vypustit, co můžu delegovat nebo co může se nestat a nebude to žádná katastrofa. Co můžu udělat pro to, abych se cítila dobře? Co můžu udělat pro to, abych se cítila uvolněně? A když jdeme tímto směrem, tak se velmi často děje, že muž najednou si stoupne do té určité síly toho, kdo koná. Ale je to až když my vyklidíme to pole. Jo? Tak to je tam část, kde já vedu ženy, když pracuju se ženama v ženských skupinách. A tak jedna z částí to je právě tohle, jak to jako pustit, jak se uvolnit, jak vyživit sebe. V kurzu Láska je tvůj zdroj, v cyklu Šťastné ženství se hodně zaměřujeme na to, jak udělat tu výživu sebe, jak být spokojená a uvolněná, nezávisle na tom, co se děje kolem, i když k tomu nejsou úplně ideální podmínky. Když bych pak mluvila na muže, pokud mě poslouchají muži v tomhle videu, tak bych řekla, pokud si tvoje žena stěžuje na něco podobného, jako to, o čem jsem četla na začátku, udělej maximum pro to, aby si posílil sebe, aby si posílil svoji vnitřní sílu a to jde i ruku v ruce s tím, že posílíš svoje tělo. Jo? Třeba, že i svoje tělo vystavíš nějaký pravidelný disciplíně, sportu, běhání, posilování, sekání dřeva. A zkrátka i ta pevnost toho těla jde ruku v ruce s určitou pevností ducha a jasností ducha. Jo? To, co vlastně nedělá moc dobře ženskému elementu, jako je struktura, disciplína, protože struktura, disciplína vede k pevnosti a ta pevnost v kontextu sexuality vede k necitlivosti v ženském těle. Naopak, když jsi muž, tak struktura, disciplína a pevnost je něco, co chceš. Protože i ve světě sexuality přesně tohle zužitkuješ. Jo? To, že jsi pevný, jasný, pozorný, přítomný. A tak to přesně chceme zase my ženy od mužů. A tak když by si se ptal jako muž, co můžeš dělat, tak bych řekla, postarej se o nějakou disciplínu, postaruj se o nějakou jasnost ve svém životě. A to je to, co tvoji ženu začne uvolňovat a podporovat. A tak já vám moc držím palce, abyste ve vztazích zažívali hodně radosti, hodně lásky. Kdybyste to chtěli podpořit jako pár, přijďte na retreat pro páry, který pořádáme v online i offline podobě. A kdybyste chtěli podpořit se každý zvlášť, tak ženy srdečně zvu do svých ženských kurzů. A v online světě je to trilogie Šťastné ženství, která začíná opět v únoru. A muže
ze srdce zvu zejména na kurzy mého kolegy Richarda Vojíka, který na začátku února pořádá takzvaný sraz hustých mužů, což je jeden z kurzů, kde se opravdu hodně kultivuje mužská síla, mužská pevnost, mužská jasnost a kde muži nachází sami sebe. Tak se mějte moc krásně a já se budu těšit opět na viděnou.